Pan Melchior, zvaný Vujek Maněk, je po rodičích Polák. Sám se ale narodil na československém území v roce 1937, kam jeho rodiče přišli za prací. Právě národnost v jeho životě hrála zásadní roli. Během života se musel potýkat s nejistotou, jaký bude osud polské menšiny v oblasti Karvinska, a to jak za války, tak po ní. Tady na Těši, a hlavně ve státě na Těšínsku, to byl takový konflikt Čechů, Poláků, Němců, Židů, prostě po válce i za války. Židé už byli pryč, protože ty Němci hned odstranili, ale za války jsme měli německé kamarády, a kdyby maminku když zavřeli, tak nám dětskám ti Němci, zdejší Němci pomáhali. Já nemůžu říct, že by, protože Němci nebyli všichni fašisté. Takový Kretkové nebo Kocurkové, to byli Němci a pomáhali nám. Takže já o těch lidech mluvím jenom dobře. A když po válce přišli v 45. Rusy, tak museli všichni Němci mít na rukavě N. Když to moje maminka prostě zjistila, tak hned zašla za jedním panem, který uměl perfektně rusky, a vzali tu paní Kretkovou a pana Kretka, zatáhli je tam na tu vachštubu, kde měli Sověti, kde byli prostě už řídili tady tím městem, a hned prostě zajistili, že jim museli dát ty, dostali bumažky, že nemusí nosit ty prostě ty N-ka. No a komunisté, když chtěli vyhrát volby v 47. 48. roce, tak se obrátili na Poláky a zaručili jim, že když oni vyhrají volby, tak žáden nepůjde do Polska. Žádné Poláky do Polska vyvážet nebudou. Přestože Poláci v jistou chvíli byli jako národnostní menšina žádoucí, právě národnost přinášela panu Melchiorovi rozdílné vidění událostí v Československu. Možná to bylo dáno i tím, že měl strýce, bývalého vojáka polské zahraniční armády v Londýně. Také část členů jeho rodiny měla zkušenosti s děním v Polsku, takže ke změnám v Československu byl obezřetný. To je takový paradox. Já jsem v té době chodil na průmyslovku, na horní průmyslovku v Karviné, a to od 1.1.68 se uvolnila situace. Dubček nastoupil jako první tajemník, tak ve škole jsem myslel, že to nevydržím, protože ve škole se to projevilo tím způsobem, že my budeme prostě vzorem v Evropě, my, na nás se budou všichni dívat, jak děláme socialism s lidskou tváří, a já jsem byl jediný Polák v té třídě a říkám si, hoši, nevěřte tomu, co se děje, prostě musíte přemýšlet a nebýt takový hned, že to všechno uděláme, nic neuděláme. Brežněv je schopen vyvolat třetí světovou válku, protože my jsme tvrdili, že hned vystoupíme z Varšavské smlouvy, budeme neutrální, a já říkám, to Brežněv je schopen vyvolat třetí světovou válku, než by připustil něco takového v té době. Jazyky pro něj byly strašně důležité. Angličtinu se začal učit už v Československu. Také díky jazykům se nestratil v různých koutech světa. Například, když šel za svým strýcem do Anglie. Tam jsem se naučil natolik, že jsem se domluvil, a to je důležité. Německy taky ještě umím, protože jsem chodil rok a půl do německé školy, tak jenom ještě si něco pamatuji. Polsky, česky, slovensky, rusky jsme se domluvili, a když jsme jednou byli v Anglii, naposledy s manželkou, tak tam byla jedna paní, která utekla ze Sovětského svazu v 18-17 roce. Její rodiče prostě Sověti vyvraždili, a ona utekla do Francie, tam prostě se vdala, a když vypukla válka, tak ten její manžel utekl spolu do Anglie a on byl letec zahynul. No a ta paní tam byla, ti Angličané a ti Poláci se tam tak slukovali vždycky. No a tak mě nás tež tam pozvali na takové posezení, tam bylo asi 15 lidí, a ta paní tam také byla. A když jsme rozmlouvali po našemu, po polsku, tak ona se tak na nás dívala, tak jak si to něco jí to mluvilo, a strýc říká, ta paní je Ruska.
No a já jsem se zeptal, říkávali tě po rusky, o, kam ješ to, já ruska, já ruska. No a všichni se teď začali dívat. Bo věděli, že se domluvím anglicky, domluvím se polsky, česky a i rusky. Tak se ptá ten jeden z trice, a co on dělá? No, on pracuje v dole. Nebo když nastupoval do taxíku v USA. Where are you from, jak jsme jeli? Já říkám, I am from Czech Republic. You are Czech? No, I am Pole. Are you Pole? And how is it that you are Pole and you live in Czech Republic? Já jsem se tak pozastavil. No a jak to, že ty jsi Ind nebo z Pakistanu neodkaď a ty jsi ve Spojených státech. A teď, kurde, jsem se zpamatoval, říkám, co teď? A on najednou se začal, you are right. No, ale no pršelo, bylo 6 hodin večer, dojeli jsme tam na to letiště. Ale já jsem poprvé v životě byl v takové situaci, kde jsem byl úplně v cizím. Na nikoho jsem se nemohl obrátit. Já jsem byl tak spokojen, prostě, že jsme dojeli na to letiště tam a tak jsem měl zaplatit $25. A já jsem měl samé 50 dolarovky. No a já prostě, ne, to je tak $50 dali, nebo moment. Já říkám, no, it's all right, you can take it. What? Are you sure? Yes, I am sure, it is your. Oh, Poles are good people. Přes všechny tyto prožitky pan Melchior nikdy nezapomněl na své kořeny. Dodnes říká. Bez tradic není budoucnosti.